nervóznější nebo méně zkušený koní. Mezi ně patří i Pajitka, čtyřletá dcera Zazu. Dnes nastupuje teprve po čtvrté a zatím má na kontě 3. místa. Pajitka zavedena a poslední po něm před konstrukcí zůstává 8. Eowyn. Koně boxek. A start. Dcera Tanku Drominovice, Serovo, 5. kategorie na 2200 metrů, byla startována kompaktní pole. Vyrazilo do prvního oblouku tohoto rozdílu spolupalečka Vademila z jedničky, překáží na špici, Odelku zpět na druhém místě, Dream of Love, třetí Johannes Kepler dobře na nohou, Fabrian zvenčí na 4. pozici, vedle něj si drží bariéru Lukáš Vladyka na Charming Emě. Uprostřed pole začíná White Ghost Symfonia, tam měla možná lehké problémy, menší kolizi, vedle ní Eowyn, Pajitka třetí od konce, za ní ještě Australia Cross. A na poslední pozici pracuje Tribut, stájový a tréninkový kolega čerstvé vítězky z evropského páru žokejů Velunky. Koně se za vašeho potlesku poprvé představují v cílové rovině, vede dvojice Vademila a Johannes Kepler, teď se tam vyváží na vnější straně dráhy, blízko třetí Charming Emma, také Dream of Bluff je nedaleko špice, uprostřed pole Symfonia a Fabrian, White Ghost, Pajitka, Eowyn a kompaktní pole uzavírá Australia Cross. Mimo kontakt lehce zhruba 5 délek za soupeři ještě cvála na posledním místě Tribut s Jiřinou Andrésovou. Koně zmizeli za lesíkem, ale už vybíhají na protilé rovině a zdá se, že Vademila na první pozici, vnučka šampionky Vadeony, se drží délku a půl teď před druhým Johannesem Keplerem. Snaží se nastoupit také Dream of Love a na zrychlení nejlepší reaguje rovněž ze 4. místa Charming Emma. 5. symfonia postupuje polem, naopak Fabrian lehce klesl, za ním ještě Eowyn, Australia Cross a Pajitka a s odstupem potom za polem Tribut. Koně jsou v oblouku před cílovou rovinou a teď už je velký boj o špici mezi Vademilou, White Ghost a Dream of Love. Tato trojice teď jde hlava a zavede pole do cílové roviny, délku zpět za nimi 4. Charming Emma a 5. symfonia, 6. ještě těsně v závěsu Eowyn. Koně jsou v cílové rovině a v čele White Ghost, ale jen těsně, protože vedle ní cválá Vademila a podél bariéry se teď vyváží symfonia s Vendou Korečkovou a dostává se do vení. Dream of Love, White Ghost venčí Charming Emma s Lukášem Vladykou. Charming Emma se dostává do cílu a Charming Emma zvítězí. Charming Emma vítězí, na druhém místě symfonia, třetí White Ghost, 4. Eowyn a souboje 5. peníze mezi Vademilou a Dream of Love. V posledním rovinovém dostihu letošní sezóny v Lise nad Labem tedy nakonec rozhodl Speed. Z vnější strany dráhy ze 4. místa přiletěla dobrou koncovkou Charlie Kema, 4. hnědka střední školy dostiho sportu, svěřenkyně i žijírky Marcely Sýkorové v sebe s Lukášem Vladykou je zatím neoficiální vítězkou 6. dostihu.